Tak iniciativě přidal. A třeba jak dlouho mu trvalo rozhodování, jestli to udělá? Děkuji, Veroniko. Mikrofon funguje. Já na úvod musím předeslat, že jsem se dnes ráno, když jsem se díval na svůj mail, který mám na seznamu CZ, z nějakého důvodu, nevím, proč se mi to napadlo, podíval na svůj horoskop a tam jsem se dočetl, že bych dneska neměl předvádět žádné intelektuální výkony. Ale nemohl jsem zůstat s manželkou na zahrádce. Tak tak se pokusím tedy mluvit řeči vázanou a srozumitelně. Pokud by se mi to nedařilo, tak mě prosím nějak moderujte. Já, když jsem po bezmála 20 letech v české diplomaci se rozhodl odejít, činil jsem to s vědomím, že už jsme stabilizovaná země a máme funkční demokratické instituce a že se mi sice může nebo nemusí líbit volba některých našich politiků, ale jako demokrat ji respektuji a prostě jsem připraven snížit, ní žít, jakkoliv s ní mohu polemizovat a vyjadřovat svůj opačný názor, respektuji vůli demokratické většiny ve svobodných volbách. Bohužel se ukázalo, že to tak jednoduché není a vnější okolnosti i ty vnitřní mě přiměly k tomu, abych se v pokročilejším věku stal občanským aktivistou. Přispěl k tomu i oslavy 25. výročí od sametové revoluce a v souvislosti se 17. listopadem konference, kterou jsme organizovali na Jihočeské univerzitě s panem rektorem Grubhofrem, Gubho Jmenovalo se to Cesty ke svobodě. A já jsem se do té organizace ponořil tehdy s tím, že nemohu zůstat jen tiše frustrován a nemohu se jenom pasivně stydět za to, co nejsem schopen ovlivnit. Navíc v tom biznesu, ve kterém se pohybuji, jsem potkával z nějakého důvodu, možná to byla prozřetelnost, na začátku spíš lidi, kteří ve mně zbuzovali opravdu zděšení, když mluvili o tom, jak je vlastně demokracie nefunkční, pro jejich biznis komplikující, jak je dobře mít jasného vůdce, který dokáže nastavit pro ten biznis ty správné mantinely a nekomplikuje se to nějakýma diskusema. Naštěstí, ale potom jsem začal potkávat i ty ostatní lidi v našem biznesu, kterých mohu dnes říct i většina, Ať jsou to CEO našich firem nebo mezinárodních firm zde působících nebo majitele těch firm, kteří začali najednou vyjadřovat stejnou frustraci a stejné znepokojení, jako jsem měl já. Takže to už nebylo jenom z akademické oblasti, a nebyli to jenom lidé pracující pro stát, ale byli to lidé z biznesu, kteří se začali bát o, a artikulovali tu svoji obavu o osud té země. No a ta debata v Českých Budovicích se studenty a s veřejností najednou jakoby nám pomohla, nám, panelistům, co jsme tam byli, si začít nabíjet vnitřní baterie a cítili jsme, že je tady potřeba a že vlastně tu svoji frustraci sdílíme s řadou lidí, ale že tak úplně není důvod být pouze frustrovaný a pasivní a že ta hlasitá část je pouze menšinou. Ta hlasitá, která mluví o tom jak jsou sankce škodlivé, jak to poškodí naši ekonomiku, teď mluvím o rusko-ukrajinském konfliktu, jak budeme mít 80 tisíc nezaměstnaných a jak je vlastně potřeba spíše se umět vždy za každých okolností domluvit a jestli je vůbec dobře, že jsme teď v té Evropské unii a v tom NATO, ona nám to možná trošku poškuzuje náš, náš na, biznis v Rusku a pak se ještě k tomu Přidali některá vyjádření našich vysokých ústavních činitelů v cizích televizích a e, strašení moderátorů různými e, loutkami. A e, najednou e, jsem slyšel, že e, lze se učit, jak stabilizovat společnost jinde e, než v demokratické společnosti. E, takže mě to vlastně přimělo k aktivitě, o které bych si byl ještě předčasem myslel, kdyby mi to někdo řekl, že to budu dělat, že, že se zbláznil. A, a strašně mě to pomáhá se svým vlastním svědomím, s mým vlastním pocitem, že nejsem pouhým přijímačem, ale že se budu snažit svou malou troškou domní na přispět, že navíc, a to už se zaznělo, máme se o koho opírat, že jsou tady osobnosti, které si zaslouží naši podporu, podporu veřejnosti, té, která chápe ty hodnoty správně, protože jsou představiteli těch hodnot, o které nám jde. A že tou osvětou, kterou plánujeme dělat, to znamená těmi debatami v regionech, snad se nám podaří zbudit takový ten efekt té sněhové koule, že více lidí bude. Tu svoji frustraci a stud, který prožívají, dnes přetavovat do něčeho konstruktivního, pozitivního. Že nejsme proti něčemu, ale že jsme pro něco. A že se nám snad povede tedy nakonec předat těm dalším generacím, které tady budou vyrůstat, zemi, která je jednoznačně ukotvená v euroatlantické civilizaci, v hodnotovém prostoru. Pro který řada lidí dřív trpěla a i umírala, a my bychom to neměli prošustrovat. Takže to byla ta motivace a ten horoskop teda mě omlouvá, že jsem mluvil tak dlouho. Pardon.